Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A dnes, jak název videa napovídá, bych chtěl ukázat, proč tak nemám rád švédská TDčka nebo švédské IKEA TD stroje, protože netýká se to středních nebo těžkých tanků, ale týká se to výlučně těch TDček, s tím úžasným ostřelovacím módem, kterým umožňuje sklopit dělo výrazně, což samo o sobě kvůli tomu mi ta TDčka nevadí. Ale způsob, jakým jsou hrány, a na druhou stranu nic až tak proti hráčům to není. Prostě ta mechanika toho tanku vás nesnad nutí vždy, ale často dělat věci takové, že tomu týmu příliš nepomůžete. Co tady mám? Mám tady na Mannheimerově linii, jak se nazývá tahle ta mapa. Mám tady Sturera Emila, což je tragikomické TD na týru 7 německé. No a řekl jsem si také, že po tom replay s R25, kdy se ukázala R25, myslím si, že ve velice dobrém světle, jako jednou z nejlepších TDček minimálně německých, ne-li obecně TDček ve hře, tak Sturer Emil je absolutní opak, to je jako nebe a peklo. Kdo jste viděl mou recenzi, tak víte, kdo jste neviděl mou recenzi, tak samozřejmě můžete se mrknout, naleznete odkaz v popisku videa. Tenhle ten stroj, co má? Má 128mm dělo Alpha 490, no tak podle toho by to mělo vypadat, že to je super. Jenže tím v podstatě jsem vypočetl všechny výhody. Ano, dobře, ještě musím dodat, že sklopení děla je 15 stupňů. 15 stupňů. Perfektní. Opravdu perfektní. Ale tím opravdu už definitivně končí výčet čokoliv dobrého na tomhletom stroji. Přesnost, jak vidíte, jako dobře, ta T10 je to daleko, no i když daleko, 458 metrů, to zase taková tragédie by pro TDčko být neměla. Ale doba nabíjení nějakých 12 sekund a to si myslím, že jsem tam neměl špatnou posádku, konečně jsem ho trefil. A konečně se také projevila ta Alfa 563, ano, to je skvělá rána, na druhou stranu, to se vám opravdu moc často nestane. No, pojďme se vrátit k leitmotivu toho videa. Vidíte, jak SRTV, co jsem čekal, že najedeme společně na toho typa 62, který nás tady spotí, otravuje, artiny nám tady prostě by mohl vyhantit, cokoliv. A IKEA jede kam? IKEA, která je pohyblivá, která je top tier, tak jede do růžku mapy na K2, K1, tam přece to všechno zachrání. Vzhledem k té pohyblivosti a vzhledem k tomu, jaký má pancíř ze předu, ten typ 62 by neměl šanci tu IKEU penetrovat. Oproti tomu já tady pomalý, bezvěžový, bez pancíře, pomalu nabíjící dělo, nespolehlivé dělo, které je schopné cinknout cokoliv, skutečně cokoliv, i prostě artinu jsem i tím cinknul, tak je to pro mě prostě tady skoro totální smrt. Plus ještě 3 artiny proti nám, stav 2-4 a chlapec to zaparkoval za artinou na K1. Už jenom proto, že jako kdyby tady najíždělo x nepřátel, tak neřeknu. A byli řekněme někde na té šestkové sedmičkové linii nebo na té EF, dejme tomu. Ale prostě tady to ještě zdaleka nehrozí. A on tam rozhodně nemůže nikomu pomoct. Já jako nevidím vůbec šanci, že by tady mohl někoho spatřit, koho by mohl dostat. Takže tady já se nakonec sám postarám o to, bohužel ještě Špic to tady náš nepřežil, o to, abych odstranil ze hry toho typa 62. Ale je mi jasné, že tady bude za chvilku prudit asi 71, možná STAčko, prostě každý, kdo tady bude chtít projet. Tak hrdina s IKEou se rozhodl z K1 to vyměnit za G1. Tady už to je 71, takže když já se netrefím, tak ona mě vyplácne tím zásobníkem a je po srandě. Ještě tady Škorpion, ten mě také mohl dát v podstatě na ránu. Nestalo se, dostal jsem trošku tady od artiny. 71 se na mě nedovolí vjet. Naštěstí artina naší, naše už tu 71 trošku zpracovává.
No a pro mě jediná šance je zbavit se 71 a zajet tady za tu skálu, za ten šutr. Protože za chvilku mi najede do zad STAčko, i když nemělo by, když je tam ta IKEA. Proč je to už tady míří? Je to 5-8, já mám třetinu hápek dole. A podívejte se mimochodem na náboje. Vy sice máte vysokou penetraci nějakých 237 nebo 231 mm se základní municí, ale vlastně základní je vaše veškerá munice, když nepočítáte hečka, které mají průbojnost 65 a nějakou 630 alfu, ale víme, jak je to z hečky. Takže tady dám svůj životní trefu s Emilem, to jako naprosto zapomeňte. 10 z 10 byste netrefili, tady jsem musel mít 11 z 10, abych trefil. Tady proč je to jako... Nevím, co dělalo. Naštěstí dostalo ten stun a asi díky tomu i nabíjel pomalej mezi těmi náboji. A já to přežil, stihnul jsem nabít a čtvrtým killem jsem tady udržel akcie našeho týmu. IKEA má zatím 0 killů. Já už mám 4 tady s touhletou neskutečnou ludrou německou. Ano, v téhleté chvíli dejme tomu, že je zaparkován tam, kde... by měl být. Teď už je to, dejme tomu, v pořádku. Na druhou stranu je otázka, jestli on by tady neudělal také dost muziky, protože tam stačí, aby ho spotli a artiny ho rozsekají. A ovšem, když mám být férový, tak je pravda, že spotnout tam tu IKEA na tom G1 v téhleté chvíli je pro ty stroje takřka neřešitelný úkol, i když třeba to STAčko, kdyby si nechalo dát, možná, že by se IKEA rozsvítila. Nicméně je to pořád 7-10 a já tady s touhle šunkou se valím do toho kopce, jinak vidíte tady to sklopení, ještě to dokáže více ten Emil, ale jak říkám, to jsou jedny z mála výhod tohle stroje, jinak ten stroj nestojí absolutně za nic, je pomalý, pomalu se otáčí, pomalu nabíjíte, pomalu zaměřujete, stejně kolikrát netrefíte. No, lahůdka. Lahůdka tenhle ten stroj, ale hold, nemůže to být všechno skvělé, když pak přijde výborný borsik, tak. To byla dobrá trefa, ne? Líbí se vám to? Mně se to hodně líbilo, hodně jsem se zasmál v té chvíli. Ještě navíc tady STA, takže já tady dělám všechno pro to, abych prostě tady nedostal ránu od artiny. STAčko mě nemá na ránu, takže můžu si dovolit sklopit. Naštěstí se to povedlo a Type 4 Heavy mi přišel na pomoc a zachránil mě od toho FVčka. Jinak omlouvám se za ten pazvuk, ale já jsem trošku zaskočeno. Tak. Teď už mi zbývají 3 náboje a mám 5 kg a je to 9-10, z toho ještě 3 artiny. Ani nemusím říkat, jak moc je nebezpečné s Emilem jezdit v bitvách, kde máte proti sobě artiny. To je prostě totálně super. No a k tomu našemu povídání nám přispěla i nepřátelská IKEA. Podívejte se, STRV se utopil. Je potřeba něco dodávat, náš STRV co udělal a teď ještě nepřátelský se pro jistotu utopí. Prostě to je naprostý obrázek toho všeho, proč ty IKEA stroje já tak rád nemám. Jsou to stroje, které nepomohou tomu týmu, v podstatě užitečné jsou jenom, když tým nepřátelský najíždí na nějakou pozici, a vy teda bráníte ten bod, tak ano, v té chvíli ta IKEA je k něčemu, ale když se útočí, tak to je dost velká tragédie. Ty hráče to nutí neustále jako ultrakempit, takže nejsou ani zvyklí, že by měli vytradovat třeba nějaká hápka v nějaké situaci, jako byla právě třeba ta s tím typem, protože kdybych tady nebyl já, byť má málo nastříleno, ale skromně musím říci, že kdybych tady nebyl já, tak v podstatě naše artiny jsou objeveny, my to máme tady ten střed naprosto vylikvidovaný, našim by už tam těžákům najeli dozad, jako ta IKEA by neudělala nic. Takže proč vůbec mít rád tyhle ty stroje, které prostě nutí to, no nutí.
prostě ti hráči jsou přesvědčeni, že jedině takhle se to hraje dobře, když to bude někde zakempené, když nevědou, jak je celá bitva dlouhá, tak prostě budou někde na nějakém místě kempit a počkají si a v podstatě nejlépe si nastřílí, když ten tým prohrává. Takový já s toho mám pocit. Takže pak, když mi někdo posílá replay s nějakou IKEA, nebo mě, se mě ptá, jestli natočím tamhle UDSE, tamhle SETRV, tak můj vrchol recenzování IKEA TD bylo SETRV S1 a to jsem ještě dostal zapůjčeno, abych na to udělal recenzi a teď už to v garáži nemám. A vůbec mi to nevadí. Tady už jsem vzhledem k postupujícímu času a tomu, že těch strojů proti nám už bylo málo, tak udělal jednoduchou věc, prostě jsem tady najel, protože jakékoliv najíždění tam ze zhora a tohle, je to strašně pomalé. Tak, tady GV Panther, ten už mě společně tedy ACčko a ta americká Artina už mě dostali, ale alespoň všichni víme, kde jsou. Jak to nakonec dopadlo výsledkově, Sturer Emil, tankista hrdina, bez nějaké další medaile, ale i tak bych řekl, že jsem měl dostat medaily za zachránění zadku všech ostatních v týmu. Dovolím si to říci neskromně, protože i když devítková bitka, tak víte, že 2166 poškození, to je samozřejmě velká bída, když si to srovnáte s tím replem, co jsem ukazoval s Nazhornem nedávno. Ale je tam 5 kg, je tam 1053 expu. Byl jsem nejlepší z týmu a podívejte se na tu naši slavnou IKEA 1243 poškození v devítkovém matchmakingu v mapě, která prostě pro něj je, řekl bych, dost dobrá. Kromě toho se můžeme mrknout i na nepřátelské setrvo. No tak ten si nastřílel o něco více, ale také žádná velká sláva to nebyla. Nakonec ještě nějaký výdělek, ale nic zásadního. Takže berte tohleto jako vzkaz všem těm, kteří se ptají na IKEA tanky. Říkám, týká se to jenom švédských TDček, střední tanky, těžké tanky, ty z toho naprosto vylučuji a k těm nechovám žádné antipatie. Byl to replay, který krásně ukázal, k čemu ty IKEA TD vlastně jsou, respektive spíše nejsou. Jak to ti hráči prostě se úplně bojí, že by byli někde spotnuti. Vůbec to nedokáží hrát vyloženě na to sklopení děla, na ten pancíř. To je opravdu už jenom v totálně závěrečných částech hry. Přitom, jak jsem říkal, na toho typa a na další by tam mohl v klidu vjet. Zepředu nemají šanci ho v podstatě propálit. A tím, jak se ten stroj hýbe rychle, tak oni by nemuseli ani do toho modu, oni by mohli prostě přijet a ty tanky se střelit, naplácnout se na ně. Ten výkon v té bitvě, myslím si, že nebyl vůbec špatný, i když výsledkově to nebyla žádná hitparáda, i přesto to stačilo na to, aby byl první a těch 5 killů zajistilo, řekl bych, našemu týmu nakonec vítězství. Dobrá, tak to je úplně všechno, já doufám, že jsem vám replay zamlouval, můžete samozřejmě napsat do komentářů a očekávám to, jaký je váš postoj vůči švédským TDčkům, co si o to myslíte, bavíme se tedy hlavně o těch týrech 8, 9, 10, které mají ten ostřelovací mod, nebavíme se o těch předtím, takže co na to říkáte, máte to, líbí se vám to, nelíbí se vám to, máte stejné zkušenosti jako já, napište mi to. Dobrá, to je všechno, díky, mějte se a samozřejmě nějaký ten odběr, like, to vždycky potěší.